budově Ministerstva pro odhalování nevysvětlitelných záhad má svou detektivní kancelář inspektor Fousek. Když je ministerstvo v koncích, Fousek je vždy připraven. Fousek a spol. Pardon, inspektor Fousek. Ano, pane, rozumím. Hned jsem u vás, pane. To byl ministr. Aspoň jste se mohl nasnídat. Lituji, je to prý naléhavé. Kampak, kampak. Na schůzku k ministrovi. Jsem nový vrátný. Mám vás tam doprovodit. Moment. Co to děláte? Jde o záležitost nejvyššího stupně utajení. Jsem rád, že vás vidím. Jsem nerad, že vás nevidím. Promiňte. Nechci, aby mě někdo spatřil v tomto stavu. Mě se ztratila paruka. Štěstí, že to není nic horšího. Že nemám vlasy, to je státní tajemství. Ta ostuda. Jestli chcete, abych vám paruku našel, musím si vás s prominutím očichat. Dobrá. Sundejte si šátek. Děkuji, to stačí. Ale nikomu ani muk. Spolehněte se, pane. Máme někde fotku našeho šéfa? Tady. Tahle lví hříva, to je paruka. A ta se dnes záhadně ztratila. Olala, tomu říkám choulostivý případ. Nejdřív zajedu na úřad vlády. Stavte se cestou u holiče. Jste rozježený jak stájový pejč. To je nějaký cizinec? Takovou rasu jsem v životě neviděl. To je pitbull, vrátné z ministerstva. Děkuji, spěchám. Tlapku líbám, slečno. No ne, vypadáte naprosto úchvatně. Vy dobře víte, jak si potrpím na kotrnatý. Něco pro vás mám, maratone. Ostříhali to z jednoho pitbula. Z pitbula? Pitbulové mají úplně krátkou srst. Jakéhokoliv psa vylučuji. Tohle jsou člověčí vlasy. Já to tušil. Byla to paruka pana ministra. Pachatelem je pes našeho nového vrátného. Co s kým budeme dělat? Jednoduše mu paruku sebereme. Právě zapadl do posilovny. To se skvěle hodí. Jdu na to. Neměl byste tam chodit sám? Žádné obavy, seržantko. Co tu čmucháš, skrčku? Zatýkám vás pro krádež paruky pana ministra. Ha, ha, zatýkat si můžeš, koho chceš. Jenomže mě těžko. Čmuchali nemám rád. Inspektore, jste tu? Tady. Já vás varovala, že s pitbulem nejsou žádné žerty. Na toho musíme jinak. Miau, čau, Agnes. Co tu děláš? Vyvaluju se tady, seržantko. Skončit v útulku? To je pod tvou úroveň. Toho potloukání po ulicích. Mám už plný tesáky. Mám pro tebe senzační partii. Všichni čoklové světa mi můžou být ukradený. Tohle je pitbull,
a má skvělé postavení na ministerstvu. Že jste to vy, seržantko? Tak to půjdu omrknout. Vyšampónovat, učesat a nešetřit na sobě, Agnes. Jde to na účet naší kanceláře. A můžu si dát melír? Klidně. Já zatím skočím do psího butiku a seženu ti nějaký módní výštěk. Připravte se k akci, maratone. Netušíte, jak jsem se těšil na odpolední venčení. Já se taky nemohla dočkat, až zas uvidím tu vaši kateřavou křtěci. Za trochu lásky šel bych světa kraj. Šel s hlavou odkrytou a šel bych bosý. Wow! To? Co to? Pardon! No ne, tak spérazky mě oblafnout, vy. Hladkozrstý plešoune! Teď je ten nejlepší moment. Rozumím, inspektore. Užiti. Tak velký a pláče. Myslím, že potřebujete podrvat za ouškama. No, vidíte, už se smějete. Hezky voníte. Vy se mi taky líbíte, až na ty trapné kudrlinky. Ukažte. No to je úžasné. Myslíte? Nechcete se trošku proběhnout? Bof. Máme ji. Úkol splněn, pane. Díky, inspektore. Odcházím na zasedání vlády. Služebník, pane ministře. A je to v suchu. Sucho nemám rád. Já bych to řekla jinak. Kluci, je to mňoukej. Rodiči. To není nic pro Davida. Když se ženete tohle, máte u mě 50 tisíc. Nález vzácné mince. Hledám kukla! S kláckem a baterku? Změní nudné prázdniny. Aby mu mohla stačit, aby pustil mýho bráchu. Na napínavou cestu.